Aby to nevyčaroval náhodou. Jdu s ním pomoct. Hej, nesmím hlavně spadnout, což je na mě zvyk. Nemluv. Tě zabil? Hej, v Ender čestě máš to. Máš, jak se tomu říká? Jo, železný meč. To vyhrájem, hochu. Jo, ale já ještě ho jdem porazit hned. Já si akorát našetřím ještě 2 goldy, jo? Aspoň. 1 gold. A fičím za tebou. On je u kterých? No! Ty ne. Carp Killer. Dobře. Tak ještě jednu hru teda dáme rychlou. A pak to asi ukončíme. Ano. Tak pojď 25. Jo. Jsem tam. Yellow. Dělej yellow. Plno. Není, ještě jedno tam místo je. 25 a yellow. No tak red. Ne, je tam volno. A jo. Jo, jsem tam. A antik asi. Antik. Po druhé se mi nechce hrát. Antik. Po druhé se mi nechce hrát do oblak. Do oblak. Přes matný stěny. Ale tak to tam není do oblak. Vypár. Ztrácím výšku do oblak. Ježiši, ty seš. Hej, dělej na redstone blok. A kde je redstone? Ha. A ty víš, že Kde sníš? Pak zkoumají ruše, jak Hej, jestli to stihneš. Já to nestihnu. No já možná, ale malá možnost. Malá možnost? Yes! Jo! A už jsem zase skočil. Já taky, no. Pojď. Neopovaž se, jestli mi vyčuruje jenom jeden. Jaken? Co? Hej, co to furt bude dělat? No proto. Neníč to. Zvláštné rukou. My máme po posteli. Jaken. Co máte furt s tím Kenem? Taky jako, to znamená. Ty jo, stavěj. Ještě nebudeme mít začát. Ty blaho. Mě chceš nachytat. Že jo? Ty jo, teď tu mám lagy. Hej, mám si ho přidat, já asi končím. Ne, ještě to dohrajem. A ne, já nevím proč, ale mám tu lagy strašné. A ty budeš končit? Jsem ti říkal, že ne. A až to dohrajem jako. Ne, nebudu. Já taky ne. Uj. Ukáž. 10 jenom? Co? FPSek. Kamo, jde na nás. Bacha, jde na nás. Au. NC. Ne, já spadl s ním, kde je? Aspoň jsem ho zabil. Ty jsi ho zabil? No jo, musel zbýt méně jak 3 hapka, ale měl jsem u sebe 9 goldů. A to je mě mrzí. Jo, už se mi to nelágá, nevím, proč se mi to lágalo. Spadni! Hej, já jdu rychle na green, ti to mají zastavěné. Já nemám jídlo. Na. I když tohle není